Čau, se dělá z toho dalšího videa a tentokrát tady máme další díl z Overwatch představování hrdinů a dneska, jelikož jsem si říkal, že dlouho nebyl žádný Overwatch představování hrdinů, jak jsem si říkal, musí to být něco extra a dneska si představíme postavu, kterou už dlouho po mně chcete, dneska si představíme Widowmaker. Ještě tak, před začátkem videa bych akorát rád zmínil to, že já nehraju Widowmaker totálně vůbec, můžeme se zároveň kouknout na moje statistiky, kolik hraju Widowmaker, a ano, hrál jsem ji jednu hodinu. Takže, prosím vás, berte na to jako ohled, jo? Já mám prostě radši jiný postavy, nicméně jdeme se kouknout na Widowmaker. Na začátek bych to chtěl takovýto hero info, takže jdeme se kouknout, co jsou vlastně její schopnosti a čím vlastně ona zabíjí ty své nepřátele. Její zbraní je automatická odstřelovací puška Widow's Kiss, což je vlastně, jak už můžete za chvíličku vidět, takováhle odstřelovací puška, která i zároveň se může přepnout do modu samopalu, což vůbec není špatný. Když budete držet levý tlačítko, tak máte takový samopal. A zároveň, když hodíte to pravý tlačítko, tak se vám to přepne do modu sniper a jak už můžete vidět, ve prostřed máte takový procenta. Ty procenta značí to, jak moc velkou sílu bude mít ta vaše střela. Takže když to budete mít na 100%, tak můžete dát krásný headshot a prostě cíl je mrtvej na pohodu. Samozřejmě, když vystřelíte hned a nemáte tam nějaký těch 100%, nebo ani ne 50 a střílíte prostě jednu ránu za druhou, tak nemáte takovou účinnost té střely a prostě je to spíš takový jakože ostřelování, jako aby se neřeklo. První schopností, kterou má Widowmaker, je grappling hook, což je takovejhle hák, který můžete hodit na jakoukoliv budovu nahoru, má na tu střechu klidně, nebo na nějaký balkon, jak můžete vidět, a vy se k ní přitáhnete a můžete prostě krásně ostřelovat. Samozřejmě potom si dějí takový ty kousky, že prostě někam si to hodíte o nějaký most a prostě vyletíte úplně do vzduchu a máte krásný headshot no-scope 360, no taky dobře, vlastně chápete, no? Další schopností Widowmaker je Venom Mine, což je vlastně taková trapka, kterou vlastně k někomu hodíte a on mu to hodí krásný poison, když přes to přejde. Je to docela dobrý, když potom někoho chcete dostat jen tak jako narychlo, no. Když ho odstřelíte trošičku a teď ti ho krásně dorazíte. Ultimátkou Widowmaker je Infrasight, což je vlastně to, že to zapnete a vidíte úplně totálně všechny nepřátele, kam se všichni koukáte. Vlastně vidíte celý váš tým, což je vážně super, takže když prostě víte, že na vás má teď momentálně někdo útočit, máte defense, tak prostě můžete toho zapnout a vy aspoň vidíte, odkud na vás budou chodit. Tohle byly schopnosti Widowmaker a my se jdeme momentálně kouknout na ty její skiny, protože já tady momentálně mám na ní ten základní, který no, je takovej zvláštní, takovej růžovej, takovej moc holčičí. No, nicméně tady máme další barevný variace, což je Seal, takovejhle modrej, pak je tady Nuit, což je takovejhle černá, takováhle černá variace, no vypadá vůbec špatně. Rose, takovejhle ještě víc růžovější, prostě její dá to prostě to nechci. A pak tady máme nějaký ty epický skiny, což je například patina, což je takovýhle zlatý, ten opravdu nevypadá špatně. A pak tady máme winter, což je takovýhle bílej, takováhle sněhová královna. No i když to se spíš ukážeme za chvilku u těch legendárních, takovou sněhovou královnu. A pak tady je tricolora, což je takováhle barva, vlastně ona, jelikož je z Francie, tak má prostě tricoloru francouzskou takhle krásně na sobě nakreslenou. Jenže tady ten skin je vlastně z lootboxu, který byly v létě, když byly olympijské hry, a takže už asi bude špatně k dostání. Pochybuju o tom, že v létě tady tyhle ty skiny dají zase zpátky, no. Legendární skiny jsou pro Widowmaker takovýhle. Odete, což je takováhle, jak už jsem říkal, bílá sněhová královna, je daleko jako výstižnější spíš pro tohle ten skin, protože úplně celá v bílém takový baletní kostýmech, jo. A pak tady máme Odil, což je vlastně barevná variace na tohleto, akorát, že to není bílý, ale takovýhle zeleno-černý. No, já se spíš jako musím říct, že mě se spíš líbí tady ten Odette, ale popravdě mě se nelíbí žádný legendární skiny na ní, takže no, nebudem to řešit. Další dva legendární skiny, které jsou barevnou variací, je Comtessa, což je takováhle paní, prostě. Nevím, jak to prostě popsat, má takový fráček, mi to přijde, takový frak to je, no já nevím, no. Pak tady teda Huntress, což je na ní jaká barevná variace, přijde mi daleko lepší tahle ta variace, protože černo-červenou variace já mám daleko radši a
než tady ta komtesa, takovýhle fialová s hnědou, no já nevím, takový divný to je. A pak je tady další legendární skin Noir, což je vlastně takovýhle speciální skin, který vlastně získáte, když jste si mohli, když jste si vlastně předobjednali Overwatch, takže já jsem si, jako jsem si předobjednával, tak prostě tohle to jsem získal a jsem za to strašně rád, že mám ten skin, i když Videomaker stejně hraju, takže mi to pek ničemu. Já jsem se teďko na Videomaker dal ten skin, protože se mi připadá, že se mi jako asi nejvíce líbí, no nebudem to řešit. A já prostě moc ty skiny na ní nemusím a jakož ji vůbec nehraju, tak to znáte. Nicméně emoty na ní jsou takovýhle. A první je tady Heroic, což je takovýhle klasický, že vás jenom postaví a čauko. A pak je tady At Rest, což je, že ona si krásně jakhle sedne, ten mám odemknutý, nevím ani kde jsem ho sebral. Pak je tady Delighted, což je vlastně, že se takhle krásně zasměje. Pak je tady Curtain Call, že se krásně jenom takhle jako řekne ahoj, nevím, jak to mám jako říct, prostě, že se jenom pohne. Jinak to říct nejde. Další emote je tady Shot Dead, což je, že naznačí rukou, že někoho zastřelil a nevypadá vůbec špatně tohle ten emote. A pak je tady Video Skis, že jenom krásně pošle takovouhle pusinku a pak jakože ne. To by byly emoty a já si myslím, že bychom se mohli jít v rychlosti podívat na ten její příběh, protože no, kdo by si to nechtěl poslechnout, vy máte všichni rádi Videomaker, tak jdeme na to. Videomaker je zkrátka dokonalý vrah, trpělivá, spolehlivá, nemilosrdná, bez známky emocí a výčitek svědomí. Předpokládá se, že v minulosti byla provdána za Gerarda Lacroixe, který co by bývalý agent Overwatch vedl operace proti teroristické organizace Talon. Po několika neúspěšných pokusech o zavraždění Gerarda se organizace Talon rozhodla, že své síly zaměří na jeho manželku Amélie. Jen tak pro info, ona se opravdu jmenuje Amélie, jo? Nějak mi to k ní vůbec nejde. Agenti Talonu ji unesli a pomocí neurálních cvičení ji přeprogramovali mozek. Dokázali zlomit její vůli, potlačit její osobnost a udělali z ní spícího agenta. Nakonec byla nalezena agenty Overwatche a vrátila se do běžného života. O 2 týdny později zabila Gerarda ve spánku. Její mise tak byla u konce a Amélie se mohla vrátit k Talonu, který dokončil její proměnu v živoucí zbraň. Dostalo se jí intenzivního tréninku v tajných operacích a následně prošla změnou i její fyziologická stavba těla. Její srdce bylo drasticky zpomaleno, což dokládá její chladná modrá kůže. Lidské emoce byly potlačeny a Amélie už nikdy nebyla sama sebou. Nyní je Videomaker tou nejefektivnější vražetkyní Talonu, největším uspokojením je pro ní ale dobře odvedená práce. To by byla Videomaker a my se jdeme v rychlosti kouknout na ní nějakým tom quick matchi. Se zvědavej, jestli to dneska dám, nebo ne, protože já fakt Videomaker totálně nehraju. OK, máme tady Hanamuru a jdeme na tom v rychlosti. Hele, kde mám Videomaker, sakra, Videomaker, tady Videomaker. Stihnul jsem to. A máme zrovna atak, to se krásně hodí, ty kráso. Protože na Hanamuře teda jako občas ta Videomaker je hodně dost potřeba, mi občas přijde, takže já doufám, že tady potřeba budu. I když teda jako na Hanamuře hraju fakt jenom tu symetru, no, jsem na to zvědavej. OK, jsme teda ve hře a no, jsem fakt jako zvědavej. Co tady dělá, sakra, ten Roadhog, nevím, co tady, no, to nevadí. Nicméně, aby jsme si teda ukázali z začátku nějaký ty její ty spely, nebo já nevím, ty její kouzla, ty schopnosti. Schválně můžu se přitáhnout tam nahoru? A nemůžu, ale tak viděli jste aspoň, že se můžu takhle krásně přitáhnout. Pak teda máme tady samozřejmě tu její zbraň, takhle krásně. Samopal, ano, jak jsem říkal. A pravým tlačítkem se krásně můžeme takhle prostě dát si scope a můžete prostě čít třeba tady. Čau. No, pohoda, dobře. No, a tady si dáme samozřejmě tohle pavoučka, protože já jsem tak nějak jako někde zjistil, že ona se v mládí bála pavouku, tak proto má tady tohle pavoučka jako takovouhle pastičku prostě, no, takže tak, dobře, jdeme na to, jsem zvědavý, jak to dopadne dneska, hele, tamhle už někoho máme, ježišmarja, to je zrovna Zarya, nice, nedal jsem si se kill já, tak nevadí, hej, odkuď, zabijem ho, jsem mimo úplně, jo, hej, co se sakra děje, hej, já prostě nesnáším Videomaker, to si děláte srandu. Já už na začátku hned takovejhle fail, já jsem to čekal, dobře, musím vydat konečně nějaký ten útok, takže měl bych se někam zakempit,
dáme třeba nahoru, klasika. Hup! A jdeme na to, jdeme na to, jdeme ostřelovat. Tam už byla nějaká videomaker, tak jako to bude zajímavý souboj video versus video, jako no uvidíme, uvidíme, uvidíme. Dobře, tak jdeme dál, posunem se. Ano tak, hej, hej, nice, máme kill, mám, jeho kill za videomaker, hej, co to je, já tomu nechci se mi tomu věřit, jako. Jako, já se divím. Dobře, vypadá to zatím zajímavě, vyhráváme celkem na pohodu. Já jsem rád, já jsem spokojený. Haló. Dobře. Máme ultimate heal, pohoda. A máme první objektiv, jdeme na druhej. Whoop. Tak, já půjdu sem. Počkej, tady vlastně se nedá vidět, já jsem si myslel, že jo, to je zase na tom, to je na Egyptu. Dobře. Jdeme na to. Musíme to dát, jo, ale ještě máme 7 minut na to, jejda. Dobře. Sorry, v tomhle jsem neměl totálně moc velkou šanci, omlouvám se. To nešlo nějak jako udělat, a tak jdeme dál. Počkej, vy mi chcete říct, že už to zabíráte? Ne, dobrý, tak kvůli to Bčko, jenom se pokusili zabrat, ale to by bylo docela dost velký jako skill, že bychom to takhle v rychlosti udělali. Docela bych jako nechápal, no ale tak okej. Okay. Tamhle ten... On je všude prostě, hej! Běž do háje! Sakr... Jaha, Tureta mě zabila. Já Torbjorna jsem ještě netočil, jo? To bych taky mohl. A hleme se, já mám ultimátku, máme tady infraview, takže dáme si to. A snad teda někomu pomůžu tímhletím, já doufám. Jdeme na to. Hele, tamhle video je v dálce, jo? Tak já ji zkusím odendat, teda pokud tam asi nenajdu jí. To je špatný. Hele, tamhle v dálce. Turetu bychom mohli dostat dolů. Dobrý, Tureta aspoň down, protože ten podělaný dědek Torbjorn mě vždycky štve. Prostě na dálku vás odstřelí Tureta, ani nevíte jak. Kde pak někoho máme? Hele jí tamhle. Já jsem úplně mimo, tyjo. A tam je prostě, já si musím reloadnout, ježišma... Oh. Dědek přišel. Dědo! To je dědek, tyjo, podělanej. Neměl bych si dát někde heal, ale tady mám heal, super. Hup. Děláte si srandu? What? Kde se tam vzal, já ho tam neviděl. Tyjo, ještě 5 minut máme, to půjde. To věřím. Já jsem úplně mimo. Nice, boda! Dobrý, je tam, ale. Tureta down. Počkej, to bešna. Down je. Dám jim tam krásně ještě. Jejda, ty to tam docela jede jako. What? Co se to děje? What? Jdeme pomoct. Oh, to už nevypadá moc dobře, Ten Bastion tam úplně vždycky vletí a hodí tam prostě ten svůj mod a jede prostě, jo? Prostě střílí. A navíc on teďko byl nějak ještě, on byl snad buffnutej, co jsem to někde čet. Tyjo, no, jako z Bastion teďko momentálně trošičku větší Clink Machine. OK, aspoň toho Genjiho jsem dal, pohoda. Dobře, máme teda 2/3, což je super. Já jsem rád. Jejda. Ahoj, díky. Tak jo, hele, infrasight a jdeme na to. Jejda, hej. Jejda. Nice. Tureta down. Běž do Aizu, Kenji. Ne, díky. Tyjo, hej, rychle, zničí.
To půjde, já tomu věřím ještě. Ještě to dáme, já to věřím, to dáme ještě. Ještě 3 minuty máme na to. Jaká ta tureta, odkuď? Odkuď sakra, hej. Hej, ou. Oh. Jej! Tak dobře, tak fight video versus video jsem jaksi nedal. Škoda, no, škoda. On tam byl dřív, no, co se dá dělat? Tak znova, no. Musíme dát nějaký pořádný atak, jako tohoto nejde. Však předtím, ty jo, ani nevím, já jsem tam měl asi 2 nebo 3 hlavy, to říkám, co se sakra děje. Popravdě já se docela divím, jakože jsem ty 3 hlavy dal. Když nehraju vůbec video, že jo? Jdem na to, musíme to dát, hej, musím, jejda. Žádný paintcore, kámo, žádný takový. Bože, nesnáším tu videomakeru, co tam je nahoře, hej, děláte si sradu, všichni půjdou po mně, já tady jenom odstřeluju, nic jiného tady nedělám, halo, já jsem hodnej. Ježišmarja, Genji zase, běžte do háje, ne. Těsně předtím, než se tam objevil ten poťák, nebo poťák, prostě ta lékárnička, to si se mi dělá ta legraci, ne, hej. Hodil jsem mi rychle infrasight, protože máme minutu a někdo jsem tam koukal, že útočí na point, to si děláte srnu, hej, pojďte, to dáte, to já vám věřím. Počkejte, já vám jdu podpořit. Dobrý, tureta je down, Torbjörn je down a já jsem taky down. Ten vy mi říkáte, že my to nedáme, jako vážně, ach bože, já jsem se tak snažil za tu videu, sorry, já fakt za videu hrát líp neumím, já jsem rád, že dám nějaký ten headshot někdy, hej, aha, no, tak teď už je na 100% jasný, že my to nedáme. Ještě to a je tady, ježiš, ten Genji tady jezdí, ježiš, co to je, oh my god, no nechápu, co to sakra bylo, dobře no, takže to by bylo asi všechno z tohohle videjka, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, určitě hoďte like, snažil jsem se hrát videu, jak nejlíp to šlo, takže omlouvám se za to, za můj neumělost videu, prostě já videu hrát neumím, takže. Sorry. Nicméně to už bude všechno z tohohle videjka, doufám, že se vám videjko líbilo, jak už jsem říkal, můžete hodit like a uvidíme se příště u nějakého dalšího představování hrdinů a nevím, kdy to bude, ale určitě blízký době, protože jsem to dlouho už netočil. Takže jo, čus!